No. Ale když bys hodnotil tvůj vliv na YouTube tvorbu, tak Gogo nebo Explo? Akože na mě, na moju tvorbu, ako oni moc vplyvali. Explo vůbec. To skôr Gogo. Gogo tanečnice měli vliv na tvoji tvorbu? Gogo tanečnice měli na každého vliv tvorbu. Jsi bylo 14, ne, ale. A tebe bylo kolko, keď jsi začal? 24. Ach. My jsme na Slovensku, to se musíš nějak zabavit, veš? Na Slovensku se dostanou teda... Jo, jako, určitě. To... Na Slovensku se dostanou děti k obsahu Gogo tanečnice. Máš 14 roku, máš na výber. Buď budeš fetovat, alebo budeš koukat Gogo tanečnice. Nezaškrtáváš nikdy, 18 bylo prostě. Nic, nic, nic. To je kámo, to je úplně jedno. Slovensko. Okej. Okay.